Dobrý den, vítám vás u mého nového videa. Nacházíme se na břehu řeky Labe. Po jejím proudu tímto směrem Mělník. Za mnou proti proudu Neratovice. A hned vedle Neratovic mám pro vás dnešní nabídku. Tou nabídkou je tento dům po kompletní, velmi kvalitní a vkusné rekonstrukci o celkové ploše 170 metrů čtverečních, dispozici 4+1, s velkou garáží, sklepem a terasou. Zapomněl jsem říct, že jsme v Libiši. V přízemí domu najdete obývací pokoj. S napojením na další pokoj, využitelný jako pracovna nebo například dětský pokoj. Dále se dostaneme do kuchyně, ze které můžete vyjít také přímo na dvůr. Dvůr domu je precizně vydlážděn. Nabízí se však také jednoduchá varianta výměny za krásný trávník. Vracíme se do domu a rovnou do hlavní stylové koupelny, která je vybavena vanou i sprchovým koutem. V přízemí najdete ještě jednu místnost s přípravou na pračku a vstupem do sklepa. Pojďme se podívat nahoru. V pravé části domu se prosvětlenou halou s parametry dalšího obytného prostoru dostaneme do dalších dvou pokojů a z ložnice i na balkon. V horním patře se nachází také druhá koupelna a na levé straně od schodů prostorná terasa. Z nedaleké zastávky se dostanete do Neratovic, Kostelce nad Labem, ale i do Prahy. V Libiši je prodejna potravin, velká základní škola, školka, dětské a fotbalové hřiště a mnoho dalšího. Přilehlé Neratovice nabízí výborné spojení vlakem mnoha směry a širší možnosti nákupu. Jak jste mohli vidět, rekonstrukce je opravdu zdařilá. Už si tady představujete váš nový domov? Přijďte se podívat, naživo je to ještě lepší.